Zdravím všechny sledující a odběratele mého kanálu Grillujeme, udíme, vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Dnes budu dělat česnekové spirály z vepřového bůčku. Mám tady maso bez kůže a bez kostí, které jsem měl asi hodinu v mrazáku, aby mě stuhlo. Teď se z něho pokusím nakrájet co nejslabší plátky. Každý kousek ještě rozválím válečkem. Maso mám připravený a teď si na něj udělám marinádu. Vezmu si misku a dám do ní lžičku a půl soli, půl lžičky pepře, půl lžičky drceného nebo mletého kmínu, lžičku sladké papriky, lžičku zauzené papriky, půl lžičky pálivé papriky, 4 stroužky prolisovaného česneku, 1/2 a nakonec trochu černého piva. Teď to pořádně rozmíchám, aby se koření rozpustilo. Marinádu mám připravenou a můžu se vrhnout na spirálky. Vezmu si plátek bůčku, namočím ho v marinádě, vršek propíchnu špejlí, maso posunu na konec a namotám. Konec zase propíchnu a spirálku utáhnu. A stejným způsobem budu pokračovat dál. Zbytkem marinády všechno poleju a tady se můžete podívat, jak to vypadá. Zavřu víčko a dám to do druhého dne do lednice. A je tady druhý den. Grill už mám rozpálený a rozdělený na přímou a nepřímou zónu. Budu to grillovat v nepřímé, na dno jsem si dal alobal, protože bude odkapávat hodně tuku. A jdu to tam dát. Tady těch pár se mi tam už nevejde, to nevadí,
dodělám je potom nebo je tam přidám, až se to smrskne. Spirály tam jsou půl hodiny. Teď je namažu marinádou, která mě zbyla, otočím je a namažu je i z druhé strany. Utekla další půl hodinka, protože v tomhle grilu jsou velké rozdíly teplot mezi komínkem a topeništěm, tak je potřeba to proházet, aby se to dělalo rovnoměrně. Spirály tam mám hodinu a půl a jsou hotový. Tak si je jdu vyndat. Co tomu říkáte? Není to nádhera? A jsme na konci videa. Já spirály nedělám poprvé, takže vím, že jsou úplně luxusní a je to výborná chuťovka třeba k pivu. Pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě zanechte odběr, aby vám v budoucnu nic neuteklo. Napište mě do komentářů, jestli jste spirály dělali, jak se vám povedly a jak vám chutnaly. Mějte se hezky a sejdeme se tady zase za 14 dní. Tak ahoj.